Se sem FD661 a dneska se vracíme do druhé části velké ceny Japonska, která byla minulé pro výperkodu přerušená, pak se mi to začalo hodně lagovat. Po výperku produ se to prostě už musel vypnout. Ale teď jsme tady, abychom chléby druhou část kde jsme tebe ve čtvrtém kole závodu. DRS will be offline. There's a fault with the rear wing system. Stay out, we can work on a fix remotely. Člověk jsem dneska na okolo Suzuce a tady Esteban Ocon! Okay, clear. S Mixem nestřelil a udělal se chvíli, že jsem nejen do trávy. Jeho první kolika se šlo PS, vítěz, minulé v Rusku. Teď je to jde před Alonza. Zále na červeně, pak jsme se na problém! Stop 30R zase. Proč to bude nejtěžší kolo, lídr závodu. The gap to the leader is 3.3 seconds. A útok Daniela Ricciarda. Ty souboje, ale už je to také chvíli dolů, co kontakt mezi nimi. Bez tím okon stále způsobuje žlutou. A problém měli za mnou. A tím svědím stále pokračují, pojďme se podívat. To na konci. A tady auto vyjel mimo trať. A to se propadá na poslední místo. A vidíme do žluté části trače, kde máme pořád Estebana Ocona, tady je! Začal jsem s čelovničkem, zdá se. Já chápu, že on tady Esteban Ocon dělá pořád. A začal do... To po ní bude chtít přes 130 F. A to byl lidé, Lesko. Posunul jsem se na druhé místo a tady je Lance Stroll.
Asi zajdu. Tak tohle se mi nepovedlo vůbec. Tam celá skupinka je tu. Perceben to už využívá. Opět jdeme ke žlutým vlajkám. Je Esebonovou konovi. Ale myslím si, že někdo vrazí do Estebona okona. A já jdu v tomhle kole do boxu. Ten zvětší přítel otači. A se mnou je taky Lenstrol. Zjistím se, že mám trochu poškozené vnitřní dom. Tak co je? To vím, fakt díky. No já úplně zapomněl. Pit strategy complete. See these tires through to the end now. Těch plzí úplně prasácky na esíčka. Napište mi, že se to zase... To už mi to nějak výrazně seká. Kontakt se Sebastianem Vettelem. Pásem ve zdi. A tady přerozumej, co tam mu vedlo, pět kasy! To už je ten teď... Ale těla dovolí těší kolo. A znovu další žlutá. A to vypadá na problémy Brandna Hartlo. Protože Jirka se bojila tady sama vpředu. A Bota se ti vlince, který jede na plním místě. Tady máme onboard. Toro Rosso, Brenna Hartlow, který se pokusil Mířka je zestrovala a došlo ke kontaktu. Fetty. Musím počasovat, pak je na Kimi Räikkönen a Lewis Hamilton taky.
A ta trojice mi ujíždí. A jak si to klemě, to si... No, tak teďka už to zdá se... Jede pohodě, Snik! A pak je tam desátý Kimi Räikkönen. Který prodělal na míchanici, kterou způsobil Esteban Ocon, dokonce i během safety car fáze. Tak se to zemědl na Kevin Magnussen. Za finským veteránem. A půjde Räikkönen. Došel do kontaktu a teď nás to nezachrání jako Brandon Hartley. Opět stejné místo! No tak tohle jsem totálně poslal. Zkusím si podívat venek. Teď už se to povedlo. Jsem už za Stoffel van Dornem. Tak mě jsem levé za levé, když ho má zapít taky. Räikkönen mimo trať! To byl se za mě, ale udržel za sebou, my se hned na Kevina Magnussena. Myslíš, že se obě sadlo a chcete druhého, stále se mi nepove. Se týká, ale se posunu. A to mě vítězní, ale pak přišly zastávky boxe, a já se popadl. No a tohle to vše ale udělám na trik, bodá se Kimi Räikkönen opět. Půjde, přede mě, půjde. Your front wing is damaged. Expect a lot of understeer unless we replace it. Stává výtaku, Räikkönen půjde přede mě. A Hamilton s Magnussenem jsou mimo trač. A Grosjean jde na 11. místo. Až mu dáš nějaký problém. Počkat, ty... Kde? Kdo pak končí? Kevin Magnussen. Kevin Magnussen zase... Dost tvrdě doplatil na tvrdý souboj mezi ní. A Lewis Hamilton.
Dus we hebben dan nog niet, hebben we Charles Leclerc. De paraman nu op Bullet Hamilton deed dat niet zo iedereen was de attack Ericsson. Okay, let's try and take those places back. Ojo, ze staat zijn pietak en stonden nog niet z'n kill. We're seeing Major Wing. That looks bad. Are you alright? Let me know you're alright. Als je nu zag voor... Then AS management deployment. Aviation naked goes on him. No. Potem bot spoj. To są stale przed Hamiltonem. Rozumiem, że tutaj dostaci i zanosi się super. Hamilton Ericsson. No to za mnie czas. No a trefil jsem Ericsson a já jsem debil. No. Oh, jo. Už jsi ty debil! Co będziesz chciał? Ten magor normalnie. No. Ale ja tutaj spełnię. Nepůjdeš, Lucy? Ha ha, he's won! Okay, keep on him. Might make a mistake. Tak teďka už musím vážně zrychlit. To já tak přijít jako no to, to jsem udělal. To je, jak jsem takhle se opřede mnou. Astro jde taky. Hele, a tam je Hamilton. Okay, back to the pits. You need a new front wing. Box now. Jak to myslíš? Za mě stále, ezvánu kont, pořád docátý. On je méně kol než Kevin, se tady už závodě nepokračuje. Tady je to každá spolu, tady jsem to měl kolem hodně často zmluvil. A hned to mě taky pošléše. Ujebal jsi mi kino, Hamiltone. Ach, jo.
Pořád mám moje to křídlo. Ale jestli mám okolom... No a já. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Like a stream. Green flag. Green flag. We're racing again. Oh, no, don't be paddling. Take it easy, no, Fernando Alonso. Že taky asi předem, je přede mnou. A sajím na Renaultu. Takže tedy proč no, na safety caru. Jestliže... A to zase na pozici, kde jsou Williamsy očekávány. Tak to vlastně se půjde asi přede mě, to neubráním. No, poslední kolo. Splním přijíčí, tak bych to jen plně napůl. Skvěle rozjetý závod a všude v kolize s Kimim Raikkonenem. Nebožu že a je z toho tohle z toho. A Max Verstappen nebo zvítězí. Je to se stalo Valtterimu Bottasovi. A že protože Bottas už měl opotřebené pneumatiky a propadl se. Ještě asi si udržel se svou Bradna Hartyho.
3,5, to udržím už za sebou. Tak na jistotu. A všechny co vlajka, 16. místo. Okay, pick up rubber and bring it home. 16. místo pro mě. Team are ready and waiting to celebrate a thoroughly well-deserved win. Anthony, what do you think made the difference? I'd say it's just raw pace, plain and simple. I mean, Ricardo Novelli mezi nimi, Sergio Perez. Overtaking, looking after the tyres, but at the end of it all, if you want to win, you need a package that's got the speed over everyone else. Tady jste se Sandou na devátém místě, dva body pro něj. And I can see now the drivers are making their way out. We need Red Bull fighting at the front. They do an incredible amount for Formula One. And that's another winner's trophy heading back to Milton Keynes. The place that's the Milton Keynes show. And now let's take a look at the driver's standings. It's a good result for Daniel Ricciardo. Daniel Ricciardo, první vedení šampionátu. Pierre Gasly, 19. místo, on vstupáte. Nico Rosberg, 18. místo, je 6. The team did a good job with the strategy to put him in amongst the pack, but it's the driver's job to capitalize on those opportunities, and he did so with a lot of skill. And here's how things are shaping up in the constructors' championship. Man, Ocon, the mega goal is coming. Magnus is going to be the only. Red Bull medal to cíle. We should make two pit stops. Yes, Jose Perez, posunul před Red Bullina. Oba dva mají stejný počet bodů, Bottas před Hamiltonem. No a já už ztrácím příliš moc. A pohár konstruktérů Toro Rosso jsou mají stejný počet bodů. Tohle je všechno. Já děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.